There's one more feature coming soon that's probably the most requested feature on our roadmap: legs. Legs. I know you've been waiting for this. Nohi, Marku, Marku, ty máš nohy. Prosím, tě mohl bych mít taky nohy. Zdarec přátelé, já vás zdravím u dnešního kryptobizáru. A na úvod jenom krátká omluva. Já se moc omlouvám, že video o uzlu nevyšlo v úterý večer tak, jak mělo. Trošku jsem zápasil s YouTubem, který nebyl schopen mi zpracovat tu Full HD verzi, už jsem o tom psal na Twitter, i tady do, toho, do té kolonky komunita, takže bohužel nějaká technická, nějaký technický zádrhel u YouTube, už se mi to povedlo tam protlačit, takže po nějakých 24 hodinách toho spoždění konečně je k dispozici stavba bitcoinového uzlu a my dneska můžeme jít na nějaký odlehčenější téma. Já se chci dneska podívat na prezentaci Facebooku, která se jmenovala Metaconnectky. Note 2022. Vlastně ne Facebooku, ona už je to meta, já si na to pořád nemůžu zvyknout, ale to je vlastně jeden z těch důvodů, proč o tom chci tady dneska mluvit, protože si říkáte, proč v kryptobizáru pokrývat nějakou takovouhle společnost, co to má společného s kryptoměnama. No, to spojení je, řekněme, takový okrajový, to je pravda, tím, že třeba Facebook je, řekněme, fanouškem celého toho narrativu Web3 a můžete používat nějaký NFT, myslím, na Instagramu a ještě, myslím, v Messengeru nebo na Facebooku. Sám, sám Zuckerberg, šéf společnosti Mark Zuckerberg, říká vlastně, že on to chce mít celkově takový jako otevřenější a propojený a do jisté míry to s tím kryptosvětem samozřejmě souvisí i z toho důvodu, že Meta rozhodně je tím jako lídrem co se týče vývoje toho metaverzu. Jo, to, to jednoznačně, když se dneska řekne metaverz, tak si myslím, že většina lidí si právě vzpomene na Facebook, respektive metu, která se to snaží vybudovat. A proto si myslím, že to sem do tohohle formátu do jisté míry patří, protože my vidíme spoustu kryptoprojektů, který se snaží něčemu takovému něčemu přiblížit nebo něčeho takového dosáhnout. Ve výsledku si myslím, že se jim to samozřejmě nepovede a mimochodem si myslím, že se to úplně nepovede ani té metě jo, nebo tomu Facebook. No prostě, že Mark nenaplní nějaký svoje sny. Konec konců Facebook má tu historii napojení na ten náš kryptosvět třeba i z toho důvodu, že historicky se snažili spustit svůj takový jako stablecoin, že jo, tu Libru, který pak to pak přeměnovali na Diem. Dneska je to víceméně jako mrtvý projekt a vlastně, když se podíváte na moje video, kde jsem o Libracoinu mluvil, to je tak dva roky dozadu, tak jsem tam říkal, že si myslím, že to dopadne neúspěchem a tenkrát mi taky lidi prostě psali, hele, co jako, mevíš, víš, hovno, Facebook je velká společnost, tím se to jako povede, oni to urvou, neurvali to a skončilo to tak, jak většinou ty projekty končí, ne nějakým jako pompézním koncem, ale v tichosti, v zapomnění, jo? dneska už si málo kdo vzpomene na to, že Facebook něco takového dělal, Tady je ta sázka samozřejmě daleko větší, protože Mark Zuckerberg sází celou budoucnost té mety na to, že vybuduje nějaký metasvět to, že, budeme, že se přesuneme z toho tradičního Facebooku do nějakého VR světa, to je ta jeho vize a já si zkrátka myslím, že se mu to nepovede. A mimochodem jsme to teďka rozebírali i s klukama z Techgeist, vyjde ta epizoda zítra v pátek, ale mně to téma přišlo jako poměrně dost nosný i právě pro kryptobizár, protože, jak jsem říkal, já si myslím, že se nás to do jisté míry dotýká, protože ten metavers v tom našem světě je poměrně velký téma. Já jsem asi nejznámější hater celého toho konceptu na československé scéně a nenechám si tady prostě ujít tu příležitost mít tady svůj angry rent na celou vizi a to směřování mety no, Facebooku nebo prostě celé té Markovy vize. Mě velmi pobavil tady ten článek na těch který se tomu taky věnoval, jak to bylo vlastně bolestivý sledovat toho Marka Zuckerberga, který se nás snaží přesvědčit, že to VR je vlastně že je, to, že je to nějaká ta cesta pro, ten, pro, ten, pro, tu metu. Já mým chodem nemám ani takový problém s vr -kem. za chvilku se k tomu dostanu. Já spíš jsem viděl tu zoufalou snahu Marka Zuckerberga nás skutečně přesvědčit o tom, že všichni budeme žít v nějakém jako metasvětě společně a že to ve výsledku bude hrozně jako sociální záležitost a že se tam všichni budeme cítit úplně skvěle. A Uh, já jenom připomínám, že třeba v Evropě mají na to divizi, uh, které vlastně nasypaly asi 10 miliard dolarů, aby aby tuhle tu vizi Markovu jako naplnila. Obecně Mark Zuckerberg prostě řeší ten problém tak, že to zahazuje úplně obrovským kvantem peněz. I John Carmack, což je takový duchovní otec třeba Wolfensteina, starýho Wolfensteina 3D nebo, nebo Duma, vlastně to je On působil v tom okulusu a myslím, že tam možná pořád ještě působí, že součástí té mety. Teď si nejsem jistý. Každopádně ten Carmack to je jako jedna z největších jako hlav, co skutečně pro to 3D můžete mít ve svém týmu a i on se někde vyjádřil, že je mu až jako fyzicky zlé z toho, kolik peněz do toho ten Mark sype. Jo? A co je jako je pravda, je, že Uh, oni určitě strašně posunou celý to odvětví toho vr v tom, že tím, že do toho investují takové množství peněz, tak třeba na těch headsetech prostě udělali neskutečný, neskutečný vývoj a celému tomu světu to určitě prospěje. S čím já se nestotužňuji je ta vize, jak kdyby toho, to, je, to je social network, té sociální sítě, ve které teda máme žít, protože to se podle mě nestane. Ale pojďme si vlastně říct, co oni říkali v té, v té prezentaci. Mimochodem, když si tu prezentaci najdete přímo na oficiálním kanálu Mety, tak to má nějakých jako 100 tisíc zhlídnutí, což je úplně směšný, protože to už bylo, ta akce už byla před týdnem 11.10., dneska je vlastně 9 dní po tom, co se to uskutečnilo a tady vidět, že to ve skutečnosti jako tolik lidí vlastně moc nezajímá, jo? že by se na to jako podívali, protože mám pocit, že, že, YouTube počítá zhlídnutí už asi po nějakých 15 vteřinách nebo 10 vteřinách, co to sledujete a tady je nějakých jako usmrděných jako 100 tisíc zhlídnutí, když se podíváte třeba na prezentace Teplu, tak to jsou, dalek, jsou úplně jiné čísla, jako v úplně jiných řádech. Takže reálně si myslím, že o to takový velký zájem vlastně nebyl, o, o, tuhletu, o tuhletu událost. A co je ještě zajímavé, je, že celá ta Celé, celá ta keynote byla jako velmi dobře vlastně naskriptovaná, byl napsaný přesný scénář, bylo to tady píše přímo overproduced, prostě zase to jako naházeli na to spoustu peněz, aby to vypadalo, že Mark Zuckerberg je skutečně člověk, protože tak, jak jsem kritizoval třeba poslední kýnouty od Apple, když jsme se o tom bavili s klukama z Tech Guys, tak jsem říkal, že byli poměrně takový jako sterilní, jo, že už mě nebaví ten formát těch Apple keynote, že bych se radši díval na živou kýnoutu, tak tady to byl ještě jako jiný level v tom, že you Uh, prostě ten, ten, Mark vypadá jak robot, jo, a já mám po, prostě pořád pocit, že celou tu keynote se mě snaží přesvědčit, že, že, v něm zbylo trošku člověka. Jenom v krátkosti, o čem vlastně byla ta prezentace, dala by se rozdělit na takový čtyři části, samozřejmě můžete se na celou podívat na tom oficiálním kanálu, má to hodinu 20, nebo jsou na YouTubeku různý highlighty z toho třeba desetiminutový sestřih, má myslím Cine, Dverč a takový ty technologický magaziny, tam určitě najdete nějaký zkrácený uh, záznam. Pro mě, abych to rozdělil do tak takových třech částí, kdy ta jedna část se věnovala prostě gamingu a, a tam si myslím, že to dává smysl, to je jeden z důvodů, proč my máme doma taky ten headset, který jste viděli vlastně v úvodu, a třeba taková ta česká hra Beat Saber je prostě jako super zábava, tam já s tím vůbec nemám problém a myslím si, že vznikne spousta zajímavých VR her, akorát, že se jak kdyby ptám, proč vlastně se tomu věnuje ta meta a sám si odpovídám, je to jako způsob, jak si to trochu financovat protože oni s každým tým prodaným okulusem vlastně ztrácí peníze. Oni to prodávají víceméně za nějaký produkční náklady, vlastně na tom jako víceméně prodělávají. Snaží se to potom dohnat tím softwarem, ale to nemá moc vlastně společného s tím celkovým jako social network businessem, čili gaming v pohodě spousta zajímavých jako nápadů, námětů, Iron Man, Among Us, takový nějaký jako prostě hry, jo. A v celku to dávalo smysl, tam já s tím problém nemám. Pak na to navázali fitnessem, který bych ještě jako schoval v podstatě pod ten gaming, protože jde tam o to, že nějakou, nějakou formou nějakého jako, nějaké hry se vlastně hýbete, takže ten fitness je pro mě spíš podmnožina jak kdyby toho gamingu. Druhá část té prezentace se věnovala práci, jakože společné vlastně kooperaci na něčem. To znamená, že se prostě v nějakým společným prostoru jako zjevíte a budete o něčem jako diskutovat prostě meetingy, případně můžete třeba společně pracovat na nějakým 3D modelu a tak dále. Myslím si, že pro nějaký konkrétní use case to smysl dává, je to v pohodě. Tady jsem už jak kdyby trošku skeptičtější než u toho gamingu, kde to jednoznačně dává smysl, akorát teda v propojení s nějakým blockchainem a tady těma věcma úplně jako ne, ale jako nemám problém jako s virtuálníma světama to ne. Co se týče té práce, tak ano, do jisté míry, ano, dokážu si představit pro nějaký konkrétní use case, že pracujeme na nějakým 3D modelu, modelu a, a vlastně sejdeme se v jedné místnosti, kde budeme otáčet třeba něčím, nějakým jako motor ze Škodovky, OK co je trošku problém, že se jako zjevujou takovéhle různé reporty, že ve Facebooku se na to kdyby hrozně tlačí a sami sami ti zaměstnanci Facebooku nebo respektive mety vlastně jako to nechtějí, jako nenasazují si to, ten, ten, ten headset, radši se třeba potkají ve vedlejší budově, jo, prostě údajně někteří ani nemají ten headset a to vedení na ně tlačí s tím, jakože používejte to, my jsme ti, kteří to vymysleli, tak sakra prostě si to nasaďte a potkávejte se tam a oni kteří prostě nemají ani ten headset. Jo? A navíc prej vznikla i takový takovej akronym, taková zkratka, co se píše v těch firmních mailech, že spousta těch projektů je, je vlastně nazývaná těm, těma třema písmenkama MMH, který znamená Make Mark Happy. Jo? Takže někteří vnímají celé celý to směřování, ti, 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 ti zaměstnanci vnímají to směřování jako něco co vlastně sami nechtějí a chtějí jenom Markovi udělat radost a označují to vlastně i tím akronymem v těch mailech. Údajně tou společností Metou šel i nějaký e-mail od Zuckerberga, který říkal něco ve smyslu, buď na ten nápad naskočíte, anebo vypadněte. Buď, budete sdílet mou vizi, nebo tady nemáte co dělat. Což do jisté míry jako dává smysl. Oni je v té společnosti, on to tak vidí a pokud jako to nezdílíte, tak asi nemá smysl, abyste tam jako pracovali. To je, to je jasný. Já spíš si prostě opakuju to, to, co si myslím, že ta vize je prostě špatná a že na to jako strašně tlačí. A já si myslím, že ty hry a ten fitness, to bude mít úspěch. Možná i nějaká ta práce v tom, v tom metasvětě nebo v nějaký ten konkrétní meeting. Jenom Jenom to ale znamená, že se úplně promění to, co je dneska Facebook, protože Facebook je nejvíc o propojování lidí vlastně v nějakém jako metaprostoru, což je jako ten Facebook, kde si můžeme něco psát, ale je to upadající platforma. Řekněme si upřímně, že to používá čím dál méně lidí. A i když třeba, když vydou nějaký výsledky čtvrtletní, tak čísla jsou docela dobrý, protože Facebook je podle mě pořád schopen jako nabalovat další třeba lidí ze třetího světa, tam prodávat reklamu, ale mám pocit, že na západě už to vlastně nikoho moc nezajímá víceméně prostě to, to lidi opouští, jsou na to naštvaní, plus jako všechny ty skandály ohledně líknutých dát a, a Cambridge Analytica a všechny tyhle ty věci, které se Markovi vyčítají, takže já si vlastně myslím, že v tomto směru to upadá a on se naprosto zoufale snaží najít novou cestu, což je pro něho ten metavers a tam to podle mě selže, protože to nedává smysl. A za chvilku si ukážem, proč si myslím, že to nedává smysl. Čili první část byla gaming, fitness, druhá část byla práce. Ve třetí části ukázali ten svůj headset. Tady ho Mark přímo drží. MetaQuest Pro, záležitost za nějakých 15 dolarů, což je docela hodně cílí to. Spíš řekněme na lidi, kteří s tím hodlají dělat, zapojit to třeba nějakým způsobem do práce, protože je to prostě drahý. Ale tady já smekám, protože já si myslím, že tím, že oni mají ten svůj svůj department jako toho research and developmentu, že to prostě zasypávají těma penězma, tak oni skutečně udělají velký vývoj na těch samotných zařízeních a tam to jak kdyby posunou. To je skvělý a, a, i kdyby jednou se z Mety stala nějaká krachující společnost, tak tady prostě to odvětví oni jako dotáhnou určitě dál. Já se totiž obávám, že z Mety se časem stane něco jako je třeba Jehu, teď o tom mluvil Maverick of Wall Street, kanál, kanál na YouTube, kdy vlastně Jehu byla taky velká společnost, na Víceméně po celých Spojených státech, a dneska je to okrajová věc, kterou vlastně, na kterou si nikdo nespomene. Navíc z jeho, myslím, někdo koupil, to už je součástí nějakého jiného korporátu. Já si myslím, že meta totiž, že jí vlastně jako umře ten social business a že dnes možná se z ní stane vlastně možná i herní studio nebo něco prostě trošku jiného, že se z ní stane nějaká VR společnost, protože nevíde ta sázka právě na ten, na ten metaverse. A takže to jsme si probrali vlastně ty první tři části. Uh, gaming, fitness, práce, teďka ten hardware, který teda jako cením a ta poslední část se věnovala tomu samotnému metaverzu a to byl právě ten průser, o kterém chci vlastně mluvit asi nejvíc, protože tam, tam bylo právě nejvíc bolestivý sledovat, jak, ne, jak neuvěřitelně tápou. On je robot. Hey, we're here together in Horizon, and this is the first time that we've done this at Connect. And this is a preview of our next generation of avatars. They're so much more expressive and detailed than anything else today, and they have this unique meta style to them. Now it's a lot. of když se podíváte, jak oni jsou tak Horizon. To je vlastně ta loď kam to podle mě jako Mark tlačí nejvíc. Tady to setkávání tady v tom prapodivném světě, který vypadá jak nepovedený, nepovedený Sims 5. Kde teda navíc, jak vidíte, jsou jenom ty torza, protože nemají nohy, ale náš spasitel Mark už je samozřejmě má. Hej! Jak tady vidíte, tak tam nakráčel už s krásnýma dlouhýma nožičkama a oznámil tam, že jednou dá nohy i nám. A nicméně neřekl, kdy to bude. <laughs> Navrhní řekli, že, že to tam bude snad jako příští rok. Jo? Takže takový jako zase oznámení, že nohy budou, ale <laughs> za, zatím ještě nejsou. There's one more feature coming soon that's probably the most requested feature on our roadmap. Legs. Nohy. Legs. I know you've been waiting for this. I think everyone has been waiting for this. Sorry, a tohle je prostě bizar. Jakože Nohy, na to jsme dlouho čekali, budeme mít nohy, které teda jsou coming soon, jo? Říkal teda něco jako snad jako příští rok a tak. A je potřeba říct, že tady pro tuhletu prezentaci potom vlastně se zjistilo, že to celé udělali jako motion capture, že, že, před tím, že to vlastně předtočili tak, že vlastně nasnímali ty jeho nohy pomocí technologie motion capture, to asi znáte, to se dělá do počítačových her, protože ono, pravda je, že ty nohy je jako těžký udělat kvůli tomu, že ten okulus na ně prostě jak kdyby nevidí na to, kde ty nohy máte a potřebujete k tomu nějakou umělou inteligenci, která ty nohy vlastně jako dopočítá a ten nový okulus právě má mít vlastně na sobě kamery tak, aby viděl i dolů, aby dokázal vnímat tu polohu těch nohou, jenže když takhle třeba sedíte u stolu, tak ona ně stejně neuvidí. Proto tam musí být ta umělá inteligence. Ještě navíc teda, jak říkali, že ty nohy jednou budou, že budou třeba příští rok nebo něco takového. Tak většina těch feature, co tam ukázali, vlastně jako neměli to datum doručení, ten release date. Oni pořád vlastně říkali, to bude, to uvidíme za rok, možná jednou, možná jednou ten metaverse nebude tak nahovno, jak je dneska, možná to jednou bude sranda, možná jednou přijdeme i na to, k čemu to vlastně je. jo celá, celá, bylo to trošku smutný pozorovat, jak se nás snaží přesvědčit, že jednou to jako bude cool, protože v tuhle chvíli to moc cool jako není, protože protože ten svět aktuálně, ten Horizon X jako neúžitečné, jako useless. Jo. Tam jako přijdete a potkáváte se tam s těma torzama, který ve výsledku můžou dělat jenom takový to, jako že vyhodí tak ty konfety nahoru. A jako já si myslím, že to není vlastně ani moc dobrý pro nějaký když si představíte ten use case, co tam můžete dělat, že tam přijdete, vrazíte tam do člověka a můžete s se s ním začít bavit, jo? Pro spoustu introvertů je problém vlastně používat i jako vlastní hlas. Jako oni nechtějí se vlastně s někým bavit, proto nachází takového toho uspokojení třeba u Redditu nebo u nějakých diskuzních for, kde si skutečně anonymně s někým můžou třeba psát, mají tam jenom nějakou, avatara a vlastně jsou úplně v pohodě s tím, že si tam s někým dopisují. Já si nejsem jistý tím, že lidi budou chtít jako bloudit v nějakém prostoru, ať už s nohama nebo bez noh, vrážit do ostatních lidí a jako random se s nima začít bavit. Jo? Nebo se takhle chcete setkávat s rodinou. Jako to vůbec, vůbec to nechápu, nedává to smysl. Podívejte se, my už do jisté míry um, můžeme využívat nějaké technologie pro to, aby jsme se víc propojovali, jako je třeba FaceTime. Jo? A můžete někomu zavolat a vidět ho na té opačné straně. A ve výsledku já si nemyslím, že by se to nějak extrémně masově používalo. Prostě já, když s někým chci telefonovat, tak s ním zase jenom telefonuju. Já se s ním obvykle, dobře, když se řeší něco delší dobu, máte třeba nějaký hodinový meeting, tak se prostě to s videem udělá. Rozumím tomu. Nebo když já jedu na dovolenou nebo, nebo na nějakou pracovní cestu, kde jsem 3-4 dny, tak takhle manželce. Se zavolám přes FaceTime, abych viděl třeba děti, aby jsme byli jako v lepším spojení. To je pravda, ale to není to není jak kdyby masový užití, to není něco, co dělám každý den. Potkáváte lidi na ulici, kteří by si facetimeovali, Moc ne, že jo? Prostě pořád se standardně telefonuje. Prostě my už jsme jak kdyby ten sweet spot pro tu komunikaci našli. Nám v pohodě stačí ten hlas. Já si nejsem jistý, jestli pojedu někam na. Jestli, jestli prostě na denní bázi takhle budu brát headset a budu se setkávat se svými kamarádama místo toho, aby jsme šli na pivo, tak budeme sedět v headsetech a společně třeba sledovat nějaký film. To tam taky ukazovali, že si jako nasadíme headsety a budeme se společně dívat na filmu. Come on. prostě, nemyslím si. Pojďme se podívat ještě na nějaký další featurey, co tam ukázali. Proč? co tohle to je za feature? Jakože to budu moct použít v těch reelsech na Instagramu, nebo, nebo i možná i na Facebooku, já už ani nevím, kde se to všude používá. Prostě proč bych takovou věc dělal, že můj avatar z VR, že to jako natočím jako Reels a dám to na Instagram. Koho to zajímá? Prostě chce někdo sledovat kicomovýho avatara, jak doma tancuje. Kdo tohle v tom Facebooku nebo v té metě vymyslel, že tohle to někdo chce? To je úplně nesmysl. Čili místo toho, abych se jako doma natočil, nebo natočil se jak někde jsem, a pak to dal na ty Reelsy, tak si jakože dám headset, v tom virtuálním světě natočím ty vole asi jak tancuju a pak to dám na ten Instagram, aby, aby se na to ostatní dívali. Jako za to by byla záplava tady těch nesmyslů, který by nikdo nesledoval. Ty to už můžete udělat teďka, že půjdete do Fortniteu a pustíte tam nějaký taneček a dáte to na Reelsy. Dělá to někdo, chce to někdo, chápete? Mně to přijde úplně zoufalý, Tenhle ten nápad je naprosto zoufalý. Kdo, kdo která pomatená duše tam tohle vymyslela? Chápete, když sledujete třeba Appleovskou keynote, nebo aspoň v minulosti to tak hodně bylo, a oni ukázali nějakou novou feature, a vy jste si řekli, jo, super, to jsem vlastně, to řeší nějaký můj problém. Já jsem tak rád, že tohle to udělali, protože s tímhle jsem taky zápasil a konečně vymysleli, jak to vyřešit. Když třeba ukázali AirTag, který mi prostě pomáhá najít klíče, což se mi věčně stává, někam je položím, a jsem říkal, super, konečně to kreknuli, oni to vymysleli, hned si pořidím RTK, jo, řešení nějakého konkrétního problému. Co co tohle to řeší za problém? Jakože že že v Reelsech můžu mít svého avatara. Sou tam všichni úplně retardovaní. And we're also bringing avatars to video chat. That's right. Starting with Messenger and WhatsApp. If you want, you'll be able to show up as an avatar. It's going to add a whole Ale proč? Proč? Proč bych se na proč pro, pro, pro by se na nějakým FaceTimeu zjevoval někomu jako avatar? Ty konfetky tam. Zase proč? Proč bych to dělal? Proč bych se na Zoom callu někomu ukazoval jako avatar? Prostě k, co to je za feature, kdo to, kdo to, kdy potřeboval, kdo, kdo si o tohleto, kdo tohle to potřebuje prostě, jo? Jakože já budu mít nějaký vzdálený pohovor do nějaké firmy třeba ohledně nějakého třeba mýho případného přijetí a zjevím se tomu zaměstnavateli jako, jako, nějaká kobliha nebo jako nějaký hotdog nebo jako něco takového. Jako, proč bych to dělal? Abych ukázal, že mám mentalitu pětiletého děcka, jakože dobrý den, já jsem, já jsem tady hotdog a jdu se ucházet do práci. Co si asi tak řekne ta protistrana, že jsem si úplně posral, ne? Tak mi řekne, můžete si zapnout normálně kameru nebo jste úplně vymaštěný, jako proč? Já se Ptám, napište mi to do komentářů, prosím vás, proč bych se na Zoom Callu prezentoval jako. Avatar, proč bych tam, proč budeme si volat jako animované postavičky. Já chápu, že je to taková ta feature, kterou si všichni jako vyzkoušíme, jako že ha, to je sranda, ale ve výsledku tohle to je vyřešený problém. Chcete vidět člověka na opačné straně, tak si zapneme kamery a vidíme se. Nechcete vidět člověka na opačné straně, tak si vypneme kamery. To <laughs> je vyřešeno, jo? A něco, jakože uděláme něco mezi tím, tak jak to popisuje tam ten Mark, že si jako zapneme avatara. Cože? Co? Kdo? T... Nechápu. Já, já, já mu fakt nerozumím. On je robot. No a ještě, abych to s váma nějak dojel, tak ta poslední část té prezentace se věnovala AR, to znamená rozšířené realitě, kde zase oni udělali kus práce na tom, že pracují na různým hardwareu, kdy můžete věci ovládat prostě v podstatě skoro už jenom myslí nebo velmi malejma pohybama. On to tam potom, myslím, ukazuje, jak jde po chodbě a vyskakují mu tady prostě nějaké hlášky a zprávy, on to ovládá rukou. To si myslím, že by bylo poměrně dost distracting, jakože by vás to vyrušovalo. To je, to je něco, na co se optal v rozhovoru irogenis když budeme mít potom brýle a budou tady naskakovat nějaký zprávy, jestli to, jestli to, ve výsledku je vůbec něco, co jako my chceme, už tak jsme dost vyrušovaní jako samotným telefonem. Jo? Takže to je otázka, ale když jste viděli, na čem oni tam jako pracují, že mají skutečně ten, ten to, to R&D svoje, ten vývoj, tak opakuju, tam oni udělají jako spoustu práce a v tomhle to mi v podstatě do jisté míry fandím. Nejsem si úplně jistý, jestli můžu fandit, když to vedou trošku jako celou tu firmu vedou trošku psychopati v čele s tím robotem, Markem. Nicméně posunou to odvětví, to určitě. Čili já bych to nějak zhrnul. Mark Zuckerberg má nějakou vizi, která je podle mě mimo. Není to něco, co my bychom chtěli. Není to vlastně ani něco, co by chtěli podle mě zaměstnanci mety. Zasypávají to penězma, budujou něco, co ve výsledku lidi podle mě nebudou používat a zároveň tím, kolik peněz do toho nalijou, tak udělají obrovský vývoj na tom hardwareu, udělá se vývoj na těch hrách, na tom fitnessu a tam s tím jak kdyby nemám problém. Nejsem obecně jako hater VR, AR technologie, čeho já jsem největší hater a čeho se do jisté míry i bojím je nějaký jako virtuální metasvět, který bude budovat uh, prostě Mark Zuckerberg, který je prostě trošku jako žije už v nějakým svým metaverzu. Vím, že to dneska nebylo úplně tolik crypto related, ať si teda myslím, že do jisté míry se nás to dotýká kvůli tomu, že spousta vlastně projektů míří podobným směrem. Konec konců teď vyšel pěkný článek o tom, že Metaverse projekt Decentraland, o kterém jsem tady taky mockrát mluvil, který má aktuální nacenění asi 1,2 miliardy amerických dolarů, používá třeba 38 uživatelů. Ne 38 tisíc, 38, jo. To je něco, co jsem upozorňoval tady mockrát, že to ve výsledku nikoho moc netáhne, že to není něco, co potřebujeme, že to není nic, co chceme a myslím si, že Mark se mílí, proinvestuje na tom spoustu peněz a jdou cestou nějakého jehu. Myslím si, že je to společnost, která se za deset let dost promění, už nebude tak významná a stane se z ní prostě něco trošku jiného, takže shortujte metu. Ne, nešortujte, já jsem se díval teďka na graf a dostává to docela beating ta akcie, ale ono, všechny akcie jsou teďka popadané, včetně konec konců bitcoinu jako já, asi bych to teďka nešortoval, protože už je to tak nízko, že to skoro těžko říct, to to chytne nějakou kopumpu jako pumpu zase zpátky nahoru. Ale z dlouhodobého pohledu, pokud by existovalo nějakou, něco jako nějaký put obce třeba na 10 let, tak bych to šortoval, protože si myslím, že ta, ta vize je mimo. Facebook nebo Meta jde podle mě do slepé uličky. Stane se z ní něco jiného Možná herní studio. Prostě já si myslím, že celý metaverse je useless, že je to neužitečný, že to není zábava, že to nemá duši, že se nás Mark snaží přesvědčit o něčem, co prostě není pravda, ale bavilo mě to tady dneska půl hodiny hejtit. Doufám, že vás to bavilo. Taky. Mějte se hezky. Uvidíme se příští týden na streamu. Čau!